Ahoj moji milí a drazí, já vás zdravím u nového videa a ano, moje scrapbooková mánie pokračuje a já jsem se s vámi chtěla podělit o nákup v e-shopu hurapapír.cz. Došel mě balíček, teď jsem přišla domů a dneska to bude teda unboxing, takže já jsem hrozně zvědavá a napjatá, protože už si moc nepamatuju, co jsem objednávala a budeme to společně rozbalovat. Objednávala jsem minulý týden, oni tam měli nějakou dovolenou, takže dodání bylo celkem rychlé, 2-3 dny, takže to je naprostá pohoda. Je to veliká krabice a bude v ní právě pro moji mánii aktuální potěšení. Jsou hrozný pindy, co tady říkám, že? Nevím, kam na to chodím. Takže rozbaluju. Je to teda hodně oblepené, takže super. No, už se k tomu dostávám. Tak, zde máme vnitřek. Uchu. První, co na mě vykouklo, tak jsou tyhle ty kartony. A to vám doporučuji, pokud nemáte doma nějaké kartony, nebo pasparty, nebo cokoliv, z čeho by se dali tvořit desky Alp. Já jsem vzala takovéhle A4, které se dají využít na víc možností. A je tam tuším 10 kartonů. A Aury, něco mi tam žere. A můžete je využít na ledas, jaké tvoření a myslím, že se budou hodit a vyjdou rozhodně výhodněji, než když byste rozstříhávali nějaké věci určené na něco jiného. Samozřejmě nejideálnější, jestli to někde sehnat zadarmo, ale to jsem ještě nevěděla, že budu mít ty pasparty sehnané. Tak, a teď se podíváme dál, co tady máme. Tyhle ty ostřižky asi jako bonus. Za což děkuju, ono jako si řeknete pár papíru, ale ono se jako hodí všechno na scrapbooking. Tak, teď tady máme nálepky do alba pro naši holčičku. Něco nevím úplně, jestli použiju, ale jsou tam krásné zase české nápisy, takže je tam naše miminko, tatínku v brouček, maminče miláček, narodila se, vítej na světě, rostu z vody a tak dále. Je to jako veliký arch. A krása. Pacičky. Tak tady mám dva výřezy. Naše miminko a album naší rodiny, což jsem si říkala, že se tam dám někam třeba na začátek. Takže tohle je album naší rodiny a naše miminko. Nevím, jak to ukazuju nebo neukazuju dobře. Zase to tím krásným psacím písmem, takže to tam určitě někde použiju. A potom už to tady nějak jako zaklidím a Aurinka se opaluje. A pak si myslím, že tady mám ještě jeden papír. Takhle jako bonus si myslím, anebo nevím. Není tady faktura, je myslím na internet, teda v e-mailu. Takže buď jsem si to objednala, a nebo ho mám jako bonus, to teď si nejsem jistá. A pak tady mám teda nádherné papíry. Jsou 30x30, jsou to jako by ty 12-kové. Jsou oboustranné, což je jako pecka. Takovýhle design, a já nevím, jak bych vám to jako ukázala, možná takhle. Nádherné barvy. Takže z tohohle nejspíš míním potom skládat právě album pro malou. Takže to musím říct, že je fakt krása s nádherou. A ano, chápu, že možná nechápete, ale já mám z toho zase velkou radost. E-shop Hurapapír můžu jenom doporučit a můžeme jít tvořit.